Život se někdy změní z minuty na minutu. Stačí jenom tohle a všechno jiné. No a něco podobného se stalo i hlavní hrdince thrilleru Než jsem zemřela. Jmenuje se Kate. A s manželem Adamem a dcerou Lailou žijou v kameném domku na samotě uprostřed Národního parku. Všude jenom divoká krajina, a bažiny, takové pochmurně krásné okolí. Ale Kate tam žije ráda. Cítí se šťastná, i když řeší sem tam dost starostí ohledně práce, peněz a taky přehnané stydlivosti své dcery. Pak se ale jednoho dne najednou probudí, zjistí, že byla v komatu a kde si v hlavě má jenom matnou vzpomínku na jakousi autonehodu. Ano, je šťastná, že vidí dceru a manžela, ale něco není v pořádku. Adam má na ní očividně zlost a Laila se odtahuje. Kate se rozvídá, že ta nehoda se vůbec nestala náhodou a tím se celý její život zhroutí. Zůstává jenom panika a strach. A taky otázka, co bude dál. Tak jestli to chcete vědět, tak si thriller od autora Ledových sester s názvem Když jsem zemřela skočte koupit na www.knihcentrum.cz. Taky vás zajímá, jak to dopadne.